Armáda řeší mimořádnou ostudu. Pluk aktivních záloh vojenské policie totiž připravil cvičení, které počítalo s tím, že Českou republiku obsadí Němci. Kritici akci pokládají za něco absurdního. Problém je především v tom, že v rámci cvičení byli současní političtí spojenci považováni za nepřátele. Až 180-kilometrovou rychlostí se včera řítil Zlínem řidič černého osobního auta bez registrační značky. Po celou dobu ho pronásledovali policisté. Během velmi nebezpečné jízdy spáchal několik přestupků, včetně jízdy na červenou. Jeho počínání tak mohou policisté vyhodnotit jako trestný čin obecného ohrožení. Policisté teď prosí svědky, aby se jim přihlásili. Nejlepší střelec české historie Jan Koller se vrací do reprezentace. Televize Nova zjistila, že po dlouhých 3 letech znovu oblékne národní fotbalový dres. Nebude to už ale ve výběru trenéra Bílka. Koller se stane hvězdou národního týmu plážového fotbalu. 2 mrtví, 10 nezvěstných a 10 000 evakuovaných. Taková je bilance nejničivějšího požáru, který kdy zachvátil americký stát Colorado. Z plameny bojuje přes 1000 hasičů. Po týdnu ale už konečně přestal foukat silný vítr a oheň začínají dostávat pod kontrolu. Na 2,5 roku si půjdou sednout do vězení jeden Čech a Chorvat, kteří zhruba 2 měsíce kradli v hornorakouských ski areálech lyže a pak je prodávali v Tyrolsku. Rozhodl o tom soud v Linci. Oscarový režisér Jiří Menzel natáčí nový film Sukničkáři. Slavnostní první klapka dnes padla na zámku v Lysé nad Labem. Producentem filmu je společnost Media Pro Pictures. Objeví se v něm například hvězdy českého filmu, jako je Jan Hartl, Libuše Šafránková, Martin Huba nebo Jiřina Jirásková. V kinech se na snímek můžete těšit už v polovině příštího roku. Jeden z nejlépe placených hollywoodských herců Tom Cruise se rozvádí. O rozvod po 5 letech manželství požádala jeho žena Katie Holmes. Cruise prý do poslední chvíle netušil, že se něco děje. Manželé se poslední 3 měsíce neukazovali na veřejnosti.